Plavková sezóna nejenom, že klepe na dveře, ale je dokonce už v přecíni. Jenže Rianě je to jedno. Novináři si všimli, jak nám Riri pěkně nakynula. Třeba soukila navíc nový módní hit. Katy Perry je aktuálně nejsledovanější celebritou na Twitteru. Má tam přes 99 milionů fanoušků. Jenže možná jde o podvod. Webová stránka Twitter Audit vytvořila analýzu, která tvrdí, že Katy sleduje pouze 32 milionů reálných lidí a zbylých 67 milionů jsou prý koupení followři. Celou kauzu najdeš na našem webu Očko TV. Čekali jsme, že po narození syna do toho Cheryl a Liam Payne brzy praští, ale žádná svatba se nakonec asi konat nebude. Liam prohlásil, že se ženit nechce a že k tomu nevidí důvod. Manželství prý vnímá jako náboženský akt a on prý moc pobožný není. Taylor Swift si podle všeho hledá bydlení v Londýně. Už několik měsíců randí s britským hercem Joem Alwynem a holt z Ameriky je to pěkná dálka. Taylor prý obhlížela domy v prestižní londýnské čtvrti Chelsea.